Posloucháte podcast České stavby CZ. Podcast o stavbě, zahradě a bydlení. Vítám vás u dalšího dílu podcastu České stavby CZ, kde se dnes budeme zaobírat už tak hodně diskutovaným tématem, a tím budou tepelná čerpadla. Tepelná čerpadla se stávají stále populárnější volbou, nejenom pro domácnosti, a to z mnoha důvodů. A dnes se budeme na toto téma bavit s odborníkem na tepelná čerpadla, panem Jiřím Polívkou z firmy AC Heating. Jirko, vítám vás u nás v podcastu. Dobrý den. V první polovině toho podcastu probereme tedy teplná čerpadla z obecnějšího pohledu. Řekneme si něco i o takzvaném desateru, jak správně vybrat tepelné čerpadlo a v druhé polovině se zaměříme na bytové domy, které v dnešní turbulentní době zdražování energií hrají neméně významnou roli. Jen ještě něco málo, než začneme o společnosti AC Heating, protože se jedná o ryze českou firmu s historií od roku 2006, pro kterou v dnešní době pracuje po celé Evropě více jak 100 lidí, tak firma AC Heating se primárně zabývá výrobou tepelných čerpadel, ale své portfolio v roce 2022 rozšířila i o instalaci fotovoltaiky. Tak to jenom na ten úvod. A Jirko, Rovnou se do toho pustíme, protože těch otázek ohledně tepelných čerpadel, když jsem se připravovala, je opravdu strašně moc. A já začnu těmi obecnějšími, jestli na začátek nám vysvětlíte trošičku ty konkrétní typy tepelných čerpadel a jejich konkrétní rozdíly. Určitě se pokusím. Princip tepelného čerpadla je vlastně stejný pro každý typ tepelného čerpadla. Záleží pouze na tom, odkud si tohle zařízení bere tu svoji primární energii. Buď to může být vzduch, což je asi nejrozšířenější v dnešní době, nebo voda, země a podobně. Potom rozhoduje pouze ta pořizovací investice toho zařízení pro odběr té primární energie. Pokud se bavíme o teplném čerpadlu vzduch voda, tak tam vlastně nám stačí nějaká venkovní jednotka. Používá se tam zařízení zvané výparník, které umožňuje odběr energie z okolního vzduchu, který je prozatím zadarmo. Pokud bychom porovnali třeba se zemními tepelnými čerpadly, tam potřebujeme buď kolektor nebo hloubkový vrt, což samozřejmě je spojeno i s nějakými finančními prostředky na zbudování těchto zařízení nebo těchto věcí. U tepelných čerpadel vzduch voda, což v dnešní době vlastně znamená klimatizační zařízení, kdy ta energie primární z okolního vzduchu se převádí do vzduchu, který se potom používá pro vytápění nebo chlazení místností, což není jakoby okrajová záležitost, ale ve valné většině se používá dneska vzduch voda. A jaké jsou ty největší výhody? tepelného čerpadla, protože můžeme se bavit i o nevýhodách, ale myslím hm. si, že v dnešní době Budou rozhodně převažovat ty výhody. Určitě ta hlavní výhoda je způsob zpracování té energie, kdy, jak jsem o tom mluvil, využívá se zhruba dvě třetiny nebo tři čtvrtiny energie z toho okolního prostředí, ať už je to vzduch, voda nebo země, a pouze jedna třetina nebo jedna čtvrtina energie, která jde z elektrické sítě, kterou tedy platíme. Ta primární energie je zadarmo ve své podstatě. Takže ta spotřeba je ta největší výhoda. Ano, přesně když tak. Si budem bavit. Co nějaká náročnost na údržbu? Náročnost na údržbu je minimální. U tepelného čerpadla, jako u všech zdrojů, se většinou hlídá jenom, řekněme, čistota topné vody, která je v tom okruhu vytápění, ať už v radiátorovém nebo v podlahovém vytápění. A co se týká údržby samotného tepelného čerpadla, tak tam ta údržba je opravdu minimální, jenom spíš vizuální kontrola. Lepší než chodit někam i. Pořád Určitě lepší než vymetat komín, <laughs> přikládat, skladovat uhlí. My jsme tady měli jeden díl o chytré domácnosti. Předpokládám, že i tepelné čerpadlo dá se nějak chytře ovládat. Ono právě ta regulace nebo ovládání teplného čerpadla nebo obecně těch zdrojů se v dnešní době dostává do popředí, kdy tou vhodnou regulací dosáhneme právě ještě vyšších účinností nebo přidání na té účinnosti. Případně se může jednat i o spojení s dalšími prvky, jako je třeba fotovoltaická elektrárna. Někdo může mít požadavek na chlazení, což samozřejmě tepelné čerpadlo také umožňuje. Jsou tam potom i další funkce, například chytré domácnosti, jako jsou okenní žaluzie nebo rolety, návaznost na nějakou předpověď počasí a ohře v bazénu. Teď si vymyslím součinnost se stávajícím zdrojem, právě třeba s krbovou vložkou, kdo má v té domácnosti, nebo s nějakým stávajícím zdrojem vytápění. Takže ta regulace je samozřejmě nedílnou součástí a velice podstatnou součástí. Takže vlastně tepelné čerpadla jsou poměrně velmi komentné. Kompaktní, hmm. Co třeba v rámci designu? Nemusím se obávat, kde to teplné čerpadlo budu mít, jak moc mi bude brát místa, jak bude vypadat. Samozřejmě vzhledová stránka taky není opomenutelná, ale spíš se zaměřujeme na to, aby akusticky teplné čerpadlo nevadilo jednak tomu vlastníkovi, a jednak třeba sousedům, což se posuzuje nejenom na rodinných domech, ale i na těch bytových, čemuž se možná dostaneme. Ten design samozřejmě je v záležitosti nějakého vývoje. Všichni výrobci se snaží to i přiblížit tomu zákazníkovi, aby už neměl ošklivou škatuli před domem, když to tak řeknu, ale už se hledí i na ten design. Jirko, pojďme teda už těm konkrétním otázkám a dotazům, jak vybrat správně typ tepelného čerpadla ke konkrétnímu typu domu. Hmm. Budeme se bavit o novostavbě versus starší dům, po případě, když mám starší dům a mám tam podlahové topení, nebo ho nemám, nebo mám dům s plynovým kotlem, můžeme si trošku rozebrat jenom tady tyhle ty možné situace, které vlastně jsou v tom vašem desateru, jak si správně vybrat tepelné čerpadlo? Navrh tepelného čerpadla, ať už pro jakýkoliv objekt nebo jakýkoliv způsob využití, tak vždycky vychází z nějaké tepelné ztráty toho daného objektu. Ať už je to malá novostavba rodinného domu nebo velký bytový komplex nebo velký bytový dům, vždycky je nutné brát v ohled tepelnou ztrátu toho objektu a pak už de facto jediným limitujícím faktorem je teplota topného média, který můžeme používat pro vytápění. Pokud se jedná o podlahové vytápění, tak to už samo o sobě má nízkou teplotu nebo využití nízké teploty, řekněme do 45 stupňů. Většina tepelných čerpadel má limit někde okolo 55-60 stupňů na výstupu topné vody. To znamená, tohle je jediný limitující faktor. Při podobním to principu, kdybychom měli třeba starý nezateplný plný objekt s velice špatnými okny, které netěsní. A ještě tam byly malé radiátory, které byly dříve používány třeba v kombinaci s kotlem na tuhá piliva, který dosáhl teplot 80-90 stupňů možná. Tak tohle je opravdu takový ten objekt, který úplně není vhodný pro instalaci tepelného čerpadla ale v současné době už i ten trend je ve společnosti na to, aby se snižovala vůbec energetická náročnost těch budov, protože energie, kterou nemusíme využít, tak samozřejmě ta, ta, je nejlepší nebo nejlevnější. Proto neříkám, že podmínkou mít zateplený objekt, ale podmínkou je udělat vhodné posouzení nejenom samotného objektu, ale i té otopné soustavy. A to posouzení děláte? Ano, samozřejmě. Z minulých dílů jsme měli společnost Refsight, kterou možná dobře znáte. Je to vlastně portál, kde mají ověřené recenze a reference zákazníků, kteří se orientují hlavně právě v té energetice, ať už se jedná o teplná čerpadla, fotovoltaiku, větrací systémy a jiné. No a my jsme tam právě řešili, že konkrétně měl jsem stejný příklad, už jsem to říkala právě i minule, u mých rodičů, kdy přesně mají tenhle ten příklad, co jste řekl. Starý dům z nějakých 80. let. OK, není to úplně stoletá stavba, ale mají tam malé radiátory, kotel na tuhá paliva versus k tomu připojený i plynový kotel, ale přesně, absolutně nezatepleno, dvojskla, bez podlahového vytápění hmm. a v tu chvíli jsme jako řešili, jestli se nám to vůbec jako vyplatí, což je vlastně ta otázka, jak si je spočítat hlavně u těch starých domů, že mě to tepelné čerpadlo finančně takzvaně jako nesežere, jestli to opravdu s těmi klienty řešíte, protože s tím refsajtem jsme tady řešili, že spousta firm v dnešní době jsou to možná takové ty rychlokvaškové hmm. firmy, že jdou zatím pocitem prodat ten produkt, hmm. ale už neřeší, jestli to v té návratnosti pro toho klienta má smysl. Jasně. Ono obecně platí, že provázanost energií. Ať už u nás nebo kdekoliv v Evropě, tak je. Je tady určitá vazba mezi elektřinou, plynem, případně dálkovým teplem. Ty energie jsou všechny provázané a pokud se provede správně posouzení toho objektu, návrh tepelného čerpadla, tak vždycky platí, platilo, předpokládám, že i platit bude, že vždycky nejrychlejší návratnost je oproti například elektrickému kotli. Tam se pohybujeme s těmi náklady někde okolo 30-40% s tepelným čerpadlem oproti tomu elektrickému kotli. U plynového kotle, nebo pokud se to porovná s plynovým kotlem, tak jsme někde zhruba na 50 nebo, nebo 60% těch nákladů. Ty návratnosti se tady dostávají oproti elektrokotli, řekněme, na jakých. 6-7 let oproti plynovému kotli. Obecně platí, že to je někde 8 až 10 let, ale může se stát, pokud někdo řeší třeba komplexní výměnu starého plynového kotle, řešil by to i s výměnou, řekněme, komínu nebo vůbec nahrazení toho původního plynového kotle, tak se můžeme dostat s tou návratností opravdu i na těch 7 let. Pokud bychom se bavili o náhradě třeba kotle na tuhá paliva, kde se spalovalo dříví, které měl někdo v uvazovkách zadarmo, protože musí se započítat, že něco stojí nasekat to dřevo, něco stojí motor do benzín, do motorové pily, něco stojí broušení řetězu, ale obecně tam ta úspora není až tak velká, ale tam se právě jedná o to pohodlí, o ten komfort, o tu bezudržbovost a je to spíše investice do zhodnocení toho majetku. Prostě vyměním špinavý zdroj za nový bezemisní zdroj a ještě se mi třeba uvolní nějaká uhelna nebo kotelna, kterou můžu využít pro něco jiného. Je pravda, že já se vždycky při tomhle vzpomenu, protože pocházím z menší vesnice. Jak to tam vždycky v té země hmm, vypadá, jo, že opravdu člověk zvažuje, kdy otevřít okno, hmm. aby se mohl vyvětrat. Protože jakmile je zima, tak začnou všichni topit. E, tam jsme ještě blízko Polska, takže se vozí polské hmm. uhlí. A hlavně si pamatuju, jak můj táta většině večer nebyl doma. Hmm. Protože seděl v té kotelně a prostě pravidelně přikládal. U toho si teda pil to své pivo a byl strašně spokojený. Ale je pravda, že to v dnešní době, myslím, že ty trendy jsou trošku jako jinde i v rámci trávení toho času s rodinou a podobně. Určitě. Ale pojďme si říct, taková někoz, asi obligátní otázka, jak jste se konkrétně i vy vypořádali vlastně s tím velkým zájmem o tepelná čerpadla za poslední dva roky? A možná na to napojím druhý dotaz, jak to teď momentálně vypadá i s dotačními programy na tepelná čerpadla. Ono to, co se dělo v posledních dvou letech, tak bylo pro nás hodně, řeknu, vzdělávací období, kdy opravdu jsme poznali to, co se může stát v extrému, ve špičce, v nějakém náhlém výpadku dodávek, komponentů, dodávek, řeknu i pracovní síly, ale musím říct, že s tímto jsme se vypořádali. Dneska máme naskladněná tepelná čerpadla zhruba na jeden až dva roky dopředu. Zabýváme se svojí vlastním vývojem e, technologie tepelného čerpadla. E, máme dostatek montážních kapacit, e, spolupracujeme i s externisty, navázali jsme spolupráce i s dalšími dodavateli, abychom nebyli závislí na jednom dodavateli, řeknu, ale už si ohlížíme i po jiných dodavatelech, kteří případně dokážou výpadky jednoho nahradit. Ať ta doba byla jakákoliv, tak i tahle zkušenost je asi nejcennější, protože musím říct, že nás to posílilo, když to tak řeknu. To chápu. A možná navážu, jak správně tedy vybrat dodavatele tepelného čerpadla. Výběr dodavatele tepelného čerpadla bych nezaměřil určitě na cenu. Neměl by být prvním hodnotícím kritériem cena. Určitě je vhodné se dívat po referencích, jak vůbec celý ten dodavatel nebo ten dodavatel fungoval. Nejenom to tepelné čerpadlo, jak funguje, ale jak funguje dodavatel. Kouknu ohlížet se po dodavatelích, kteří jsou již dlouho na trhu, mají zkušenosti, vědí, jak to zařízení vhodně navrhnout. Když to řeknu přeneseně, tak můžu mít dokonalý tepelný čerpadlo, ale pokud ho neumím nainstalovat, tak celý ten výsledek je špatně. To myslím, že jako funguje u všech různých produktů, ale my jsme vlastně přeskočili trošku ty dotace a ty dotační programy. Předpokládám, že i správný dodavatel dokáže vyřídit dotaci a dokáže vám s tím pomoct. A teď teda dotace ještě pořád běží. V současné době řeknu, běží nebo dobíhá dotační program na instalaci tepelných čerpadel pro výměnu stávajících zdrojů tepla, to znamená kotlů na tuhá paliva. Od září by se měl rozběhnout nový program, kde budou zařazené i plynové kotle, které jsou starší 20 let, to znamená, ten program se rozšíří, ve své podstatě se jenom navýší nebo rozšíří se ten program o tyhle zdroje a poběží dál. To znamená, předpokládám, že i ty nejstarší plynové kotle budou do tohohle spadat a bude možné žádat o dotaci na jejich výměnu. Pokud se týká fotovoltaických elektráren, tak tam samozřejmě ty dotace běží pořád a ty, ty podmínky jsou tam neměné. A ta návratnost v dnešní době? Návratnost v dnešní době, musím říct, že je pořád stejná. Pokud se bavíme o elektrokotli nebo oproti elektrokotli plynovému kotli, jak už jsme říkali, pohybujeme se opravdu někde v horizontu těch 6 až 10 let u, obecně u těch zdrojů. Jirko, ještě poslední dotaz k těm obecnějším typům, než přejdeme k těm bytovým domům, protože to mě hodně zajímá i osobně. Jaká je životnost tepelného čerpadla? Životnost tepelného čerpadla, kdybyste se mi zeptala před pěti, deseti lety, tak samozřejmě budu mluvit z nějaké teorie a předpokladů, ale my už tepelná čerpadla, ta, ta, první, která jsme instalovali v roce 2006-2007, tak už za sebou mají téměř 16-17 letou dobu běhu. Nestává se nám, že bychom je hromadně měnili nebo obnovovali. Tepelná čerpadla běží pořád. Pořád se tady bavíme o nějakém odhadu. To znamená, odhadujeme, že ta životnost je delší než 20 let. Nicméně není to o tom, že po 20 letech to zařízení vezmete a zahodíte, ale je to o tom, i když se tam něco stane, je to pořád stroj, je to zařízení, může se něco stát. Tak pořád měníte jenom jednotlivé komponenty, jednotlivé součásti toho stroje a nemusíte to vlastně likvidovat celé. Druhou záležitostí je, řekněme, nějaká morální životnost. To se týká spíše nějakého vývoje, který v téhle oblasti probíhá. Ten se týká především chladiv nebo chladivových okruhů, ale to je možná na jiné téma. Myslím si, že nebudeme dosahovat v budoucích deseti letech nějakých závratných změn v této oblasti. Spíš se bude. Cestou toho, aby se používaly, co řekněme nejekologičtější chladiva, aby ta zařízení vypadala hezky a aby byla tichá. Ale přiznám se, že to je jako s auty. V podstatě jako teďko člověk řeší auto. Které v dnešní době je moderní, má nějaký super prostě úsporný hmm. motor, ale co bude za 20 let, to člověk úplně neví. Přesně tak. A důležité je, že nějakou delší dobu tu životnost teplné čerpadlo nebo jiný produkt prostě má a potom člověk stejně bude chtít něco zase inovativního, něco, co bude zase technologicky úplně hmm. jakoby jinde na tu danou dobu. Ale Jirko, pojďme se přesunout do té druhé poloviny toho dnešního podcastu, protože ta bude zaměřená na vytápění bytových domů, což je v dnešní době taky velké téma, protože já, jak už jsem hodněkrát zmínila, bydlím v bytovém domě a samozřejmě tam alternativní zdroje také řešíme. A už to není o tom, že bytový dům prostě řeší jenom to, co je nějakou svoji plynovou kotelnu a podobně, ale snaží se být taky alternativní no. a v té energetické náročnosti trošku jít jakoby směrem dolů. Jaké jsou teda možnosti pro vytápění bytových domů v kontextu tepelných čerpadel? Ty možnosti jsou ve své podstatě úplně stejné jako na těch rodinných domech. Možná to řeknu trošku nadneseně, ale bytový dům je jenom velký rodinný dům, je to jenom velká koska v uvozovkách. Určují se stejný parametry nebo posusuje se to podle stejných podmínek, to znamená nějaká tepelná ztráta, což nám určuje energie nebo výkon, který potřebujeme na vytápění a uvažuje se s nějakou spotřebou teplé užitkové vody. To jsou dva parametry nebo dvě záležitosti, které se tam na těch bytových domech řeší, to znamená vytápění a ohřev užitkové vody. Neřeší se tam záležitosti typu, i když by to bylo možné, tak neřeší se například chlazení, neřeší se tam součinnost s bazénem. To jsou opravdu záležitosti rodinných domů, u bytovek nám jde opravdu o to dodat teplo, zajistit teplo v bytových jednotkách a zajistit teplou užitkovou vodu. Platí úplně stejné zásady jako jsme zmiňovali na začátku, to znamená, i ta otopná soustava se musí celá posoudit. Pokud se jedná o klasický bytový dům sídlišního typu nebo v panelové výstavbě, který prošel nějakou revitalizací, výměnou okem za teplením, tak samozřejmě je to optimální záležitost nasadit na takovýhle objekt teplné čerpadlo. Nicméně, i třeba objekty, které mají jenom vyměněná okna, tak už tuhle možnost můžou zvažovat. Zateplení není podmínkou. Tam, kde bych si dal větší pozor, tak už by bylo opravdu objektů, kteří nemají vůbec žádný zateplení, mají původní okna, tak tam už je to opravdu buď na domluvu, na nějaké speciální řešení a nebo opravdu řízeně od toho odstoupit a prvně řešit to zateplení nebo vůbec tu obálku té budovy. A jaký vliv má energetická účinnost té technologie na celkové náklady na vytápění v těch bytových domech? Ta energetická účinnost nebo topný faktor tepelného čerpadla má stejný vliv jako u rodinného domu. Na bytovém domě se pohybujeme s topným faktorem někde okolo mezi hodnotami 2,5 až 3, v závislosti na tom, o jaký typ objektu se jedná právě ve spojitosti s tím zateplením nebo výměnou oken. Ten vliv je tam vlastně zásadní. My si dvě třetiny energie bereme ze vzduchu, jednu třetinu tam dodáváme formou elektrické energie. To znamená, pokud se elektrická energie zdraží přežinu dvojnásobně, tak pořád dvojnásobně se mi zdražila jenom ta jedna třetina z toho celkového tepla. Ty dvě třetiny celkového tepla vlastně zůstávají pořád zadarmo. No a jak je to v rámci takových těch, neříkám faktů nebo mýtů, ale když člověk řekne, že přece jenom jako elektřina přesně do budoucna bude stoupat a plyn možná půjde dolů, tak si necháme prostě tady pouze jako plynovou kotelnu a to řešit. Jaké máte vlastně zkušenosti tady s těmihle jako názory? Teďko panují dost často, kdy vlastně v předchozích dvou letech došlo k velkým výkuvům cen energie. My jsme to sledovali i na množství poptávek nebo vůbec způsobu poptávání, kdy loňské jaro bylo opravdu přemíra poptávek i třeba z objektů, který mají novou plynovou kotelnu, obávali se toho, že cena tepla nebo plynu vystřelí do nekonečných výšin nebo plyn vůbec nebude. Takže jsme řešili i tento typ poptávek, který jsme v předchozích deseti letech vůbec neměli. Co se týká té budoucnosti, tak v současné době došlo k nějaké jakoby úlevě nebo představě toho, že ceny na burzách jdou dolů, elektřina jde dolů, plyn jde dolů. A nicméně, pokud se někdo koukne na vyučtování, tak pořád ty ceny jako jsou nahoře. Jo? No ano. To, to, co se řeší dneska na burze, tak se nejsem v téhle věci odborník, abych mohl posuzovat, ale podle mého názoru tyhle ceny se promítnou do celkových cen nebo prodejních ceníků někdy třeba v horizontu roku, dvou let. To znamená, není to okamžitá záležitost, to, že dneska jde něco dolů, ceny elektřiny, plynu, tak neznamená, že se nám to hned do těch ceníků promítne a opravdu je potřeba na to koukat z nějakého širšího hlediska. Jak jsem zmiňoval na začátku, ta vazba mezi těmi energiemi je jasná, myslím si, že to můžou potvrdit i odborníci v této oblasti, že energie jsou na sebe prostě navázané, a pokud dojde ke zlevnění jedné, dojde i k zlevnění těch ostatních dvou, pokud se zdraží jedna, zdraží se všechny. Takže musím říct ze zkušenosti to, co jsme řešili vlastně před, řekněme, osmi, pěti lety, ty poměry nebo úspory dosažené na bytových domech s teplným čerpadlem, tak se pohybovaly 50, až 60 těchto úspor se dosahovalo i v loňském roce, kdy ty ceny byly prostě obrovské na všech frontách a ve své podstatě i dneska, co řešíme, ty výpočty nebo odhady ekonomických rozvah při stávajících cenách energií, tak pořád se dostáváme na tu úroveň 50 až 60 Takže ať je cena jakákoliv, jakýchkoliv energií, jakákoliv, ty energie jsou provázané a vždycky se tam budeme pohybovat okolo těch 50 Jak je potom náročná ta konkrétní třeba přestavba? By mě zajímalo, když vlastně mám nějaký zdroj dosavadní hmm. a chci teda celý ten bytový dům, protože přece jenom je to třeba dům o 50 60 jednotkách bytových, tak jak je náročná ta přestavba na vytápění formou tepelného čerpadla. Přestavba samotná ta realizace není některá náročná, samozřejmě není to záležitost jednoho nebo dvou dnů jako u rodinného domu. Jedná se tam o několik týdnů, ale pořád je to minoritní část celého toho procesu. Nejdelší proces zabere vůbec rozhodnutí toho subjektu Nějakou změnu udělat. Já musím říct, že všechny objekty, které jsme dělali, tak to byla ve své podstatě odvaha těch lidí, těch vlastníků jednotek nebo těch družstevníků, že se rozhodli do tohoto typu vytápění, protože, řeknu, v té lokalitě, na tom sídlišti, to byly první průkopníci, kteří se rozhodli a teď samozřejmě z toho těží tu úsporu, kdy vlastně ten zdroj zřídili v dobách, kdy energie byla levná, mohli si zafixovat už elektrickou energii a tu dobu, která byla v předchozích dvou letech, tak vlastně přečkali v uvozovkách na nějakým zafixované ceně energie, to znamená ti z toho vytěžili úplné maximum a ukázali i tu cestu všem těm ostatním. My v současné době fungujeme Prakticky na, jenom na referencích. Pokud někde máte instalaci, ta instalace funguje, vykazuje e, úsporu, dokážete někomu předložit, dalšímu zájemci předložit vyučtování za elektrickou energii, tak samozřejmě nepotřebujete obchodovat. Jo? Tohle z toho mluví samo za sebe. Což jsem se chtěla právě zeptat, jestli. Třeba jakoby jezdíte i na ty schůze určitě a snažíte se vysvětlit tu technologii, protože my jsme teď něco podobného řešili právě u nás. Nakonec, teda v rámci fotovoltaiky, a opravdu byla tam ta edukace a mně přišla strašně jako přínosná, hmm. že opravdu ten odborník přijede, ukáže prakticky, jak to funguje, vypočítá, jaká tam je úspora, aby opravdu i ti lidé, kteří jsou třeba starší, hmm. a už se v tom tolik nevyznají tak aby pochopili, proč je dobré investovat. Tohle je právě ta nejdůležitější část toho rozhodovacího procesu, aby někdo přijel na místo, ne aby přijel na nějakou schvalovací schůzi a tam hned někoho nutil <laughs> se rozhodnout, ale opravdu jít tou formou toho vysvětlování, pořádání nějakých informačních schůzek nebo setkání i s těmi lidmi, hlavně představení té technologie. Pořádáme třeba Dny otevřených dveří nebo se pořádají slavnostní předání, Kdy se snažíme v hlavní řadě pro ty vlastníky bytů v tom domě, kde jsme instalovali tepelné čerpadlo, představit tu technologii, ale ukázat tu technologii i všem ostatním, kdo by o to měl zájem, ať se přijdou podívat, přesvědčit se, že to funguje, že opravdu to topí, že opravdu ta utěrka na tom radiátoru uschne, že opravdu teče teplá voda z kohoutku. Takže touhle s tou cestou opravdu musíme jít a je to, je to priorita. Já jsem ráda, že se tohleto téma v podstatě otevírá i v těch bytových domech, protože nevím, jak to mají ostatní bytové domy, ale u nás byla přesně ještě ta otázka zpětá Nejenom v rámci těch energií, hmm. ale třeba i s inflací, kdy vlastně hmm. jako SVJ máme nějaký účet že jo, a máme tam nějaké finance v rámci fondu oprav a teď ty finance tam prostě leží a ano. znehodnocují se. Ano. Takže za mě byla i dobrá iniciativa vlastně předsedy, místo předsedy přijít s tím, hleděte se, pojďme netratit ročně tady nějaké tisíce korun a pojďme je investovat do něčeho, co nám všem jako uspoří do budoucna a budeme na tom všichni participovat a budeme z toho vycházet. To mi přijde super. Každopádně s tím, když se bavíme o té fotovoltaice, s tím mě napadlo, jestli se to dá taky v bytových domech nějak propojit, jestli to děláte, že to bude fungovat na bázi, mám teplné čerpadlo, mám i fotovoltaiku. Určitě se to dá propojit a je to i vhodná kombinace, protože fotovoltaika vlastně dává energii, nebo nejvíc energie dá, řekněme, od května do září, do října a vy musíte zajistit v rodinném domě nebo kdekoliv to chcete využít, musíte i přes to léto zajistit Nějaký odběr té elektrické energie. A to někdy bývá problém, protože když máte hodně svítí sluníčko, tak zase málo spotřebováváte v domácnosti energii. To je třeba výhodou u toho tepelného čerpadla, kdy vlastně i přes léto vy ohříváte poměrně velké množství užitkové vody. Jsou tam instalované nějaké velké zásobníky na užitkovou vodu, což jsou v podstatě velké baterie nebo nějaké energetické zásobníky, kde můžete tu zadarmo vyrobenou elektrickou energii uplatnit, uskladnit a hlavně využít. To znamená, dá se říct, že tu energii, kterou zadarmo vyrábíte, tak si vlastně můžete téměř se 100% uložit a spotřebovat i přes to léto. Máte proto prostě nějaké využití. Jirko, jaké jsou možnosti financování pro modernizaci vlastně toho stávajícího, vytápěcího systému v bytových domech? Po případě, jaká je potom třeba odhadovaná návratnost investice u těchto domů? U těchto bytových domů jsme na tom podobně jako u těch rodinných domů. Nebudeme posuzovat návratnosti, které vycházely třeba v loňském roce, kdy ty ceny prostě lítaly, nebylo možné to relevantně posoudit, ale v současné době se opět vracíme k tomu trendu, který tady byl, to znamená zhruba na tu 50% úsporu oproti stávajícímu způsobu vytápění. Jenom kdybych to připodobnil, valná většina objektů nebo bytových domů se pohybuje s cenou tepla někde okolo tisíce nebo 1200 korun za gigajoule. Teplné čerpadlo tu energii umí vyrobit při stávající ceně elektrické energie někde okolo 500 až 600 korun za gigajoule. To znamená, opravdu jsme někde na polovině té ceny. To znamená, ta návratnost se zase pohybuje někde okolo těch 6 až 8 let. Při těch cenách původní ceny energie a ceny energie z tepelného čerpadla. Samozřejmě jsou lokality, kde je teplo velice levné, buď je to z domovních kotelen, kde si uzavřeli třeba ještě dlouhodobé smlouvy s původními cenami, anebo ten dodavatel tepelné energie zvládne zajistit tu primární energii levně. To znamená, i ta výstupní tepelná energie je potom levná. A ty dotační programy u bytových domů tam probíhají stejně jako u probíhají obdobně jako u těch rodinných domů, jenom s tím rozdílem, že u těch bytových domů to není až tak využitelné. Tam je to využitelné třeba pro objekty, které mají stávající plynové kotle. Jsou to dotační programy, které jsou zaměřeny třeba na lokalitu Prahy. Není to tedy celorepublikové a co se týká třeba dálkového tepla, tak tam ty dotační programy nefungují. Ale dokážete i s těmito dotacemi eventuálně pomoct u bytových? Určitě. Je možné zprostředkovat Zpracování té projektové dokumentace pro dotaci. Nějaký další potom servis následně? Všechno provádíte? když U těch bytových domů je to ještě trošku rozšířeno oproti rodinným domům, kdy musíme zajišťovat nějaký non-stop dispečing, kdy ta tepelná čerpadla mají nějakou dálkovou zprávu, mají nějakou automatickou diagnostiku, posílají k nám na dispečing data o svém provozu. Takže není to tak, že by seděl dispečer u každého, řeknu, tepelného čerpadla a koukal, co se tam zrovna děje. Ale už opravdu jsou zapojené ty moderní technologie a nechci to nazývat umělou inteligencí, to je ještě daleko, ale ty systémy umí automaticky vyhodnocovat stavy, které by mohly být třeba do budoucna rizikové. Není to jenom porucha, že teď se něco stalo, ale v budoucnu to může způsobit nějakou komplikaci. Proto je dobré o tom vědět co nejdříve, abychom tomuhle mohli předcházet. A dokážete potom třeba i takhle na dálku pomoct, nebo musí opravdu vždycky v každém případě přijet technik. Volná většina toho, co se udá nebo co se stane, tak jde vyřešit na dálku. Samozřejmě jsou věci, kde už opravdu potřebujete šroubovák, ale to jsou potom záležitosti, kdy už cíleně jedeme něco měnit. Cíleně jedeme měnit jednu malou součástku, když to řeknu. A není to o tom, že si tam musí technik stoupnout na dvě hodiny, zjišťuje, co se stalo ale už rovnou jde prostě dělat, měnit, aby ten servis byl co nejrychlejší. To jsem ráda, že žijeme v té době, v jaké žijeme, že už se všechno takhle dá řešit a tím spořit i ten čas, který je drahý. Jirko, čas se nám už hodně nachýlil, máme za sebou spoustu otázek a témat, které jsme stihli probrat. Jako takovou vždycky poslední otázku svému hostu, tady pokládám, na co si obecně dát pozor při výběru tepelného čerpadla a nějaké takové vaše poselství na závěr, kterým bychom to tak nějak hezky, kulantně zakončili. Na co si dát pozor, zase platí to koukat na zkušenosti firmy, na zkušenost společnosti, na službu, kterou nabízí. Ozvlášť v případě těch bytových domů by se mělo jednat o komplexní službu, která je spojená nejenom s nějakým obchodem nebo prodejem toho tepelného čerpadla, ale i s nějakými projekčními pracemi, případně zajištěním stavebního povolení, samotnou realizací kolaudací toho díla a potom i správou toho zařízení v provozu, takže není to jenom prodat, ale i se o to zařízení potom starat a poselství do budoucnosti. Myslím si, že v současné době ještě žijeme v nějaké turbulentní nebo doznívající turbulentní době, ale jednoho nevěřím, že se to ustálí. Ustálí se to na nějakých hodnotách, nevrátíme se na, na ty ceny, které jsme měli eh, před dvěma nebo třemi lety, ale ustálí se to, bude to na nějakých úrovních a věřím, že se brzo vrátíme zase do těch podmínek, ve kterých jsme byli předtím. Tak hlavně máme teda všichni nějakou růžovou nebo růžovější budoucnost, aspoň na poli energii. Jirko, já vám moc děkuju, že jste byl dneska mým hostem a věřím, že třeba tady zase setkáme za nějakou dobu když bude třeba nějaká nová inovace nebo nějaké nové informace, které bychom chtěli posluchačům na poli tepelných čerpadel sdělit. Moc vám děkuju a mějte se krásně. Taky děkuji. Naschranou. Naschledanou. České stavby CZ.